Zdravím, já jsem Urakár a vítám vás u další série ze hry Rally Championship Xtreme. Není to tak dlouho, co jsem z této hry natočil sérii, kterou jsem pojmenoval Felicia Challenge. No a tam jsme se snažili se Škodou Felicia, což je vlastně nejhorší auto ze hry, z těch nějakých základních normálních aut, tak jsme se s ním snažili vyhrát celý šampionát. Což se mi povedlo, nebylo to ani až zase tak těžké, jak jsem čekal. No právě z důvodu toho, že to zase taková challenge ve výsledku nebyla, taky že ta série byla poměrně úspěšná, a že jsem od vás obdržel nějaké komentáře o tom, že vlastně skutečně nejhorší auto ve hře není Felicia, ale Mini Cooper, tak jsem se rozhodl, že udělám tady tu Mini Cooper Challenge. Co to je vlastně za auto a proč jsem ho nevybral už předtím? No tak protože to je speciální historické auto, které vlastně není z těch základních rally aut, které v této hře máte, z těch je skutečně nejhorší ta Felicia. No a tohle je ještě o něco horší a je to tedy historické auto. Myslím si, že tady se mi rozhodně nemůže podařit vyhrát každý závod, pravděpodobně ani každý ten stát, tu zemi, přes kterou tam jako jedeme v tom šampionátu. Ale možná, když se nám bude dařit obsazovat nějaká třeba třetí místa v průměru v každém tom šampionátu, tak celkově by nám to mohlo hodit to první místo na konci té kariéry toho šampionátu. Uvidíme, vyzkoušíme a třeba se to povede. Klasický formát bude teda stejně jako s tou Felicí, 6 dílů zhruba po 20 minutách, vždycky jedna ta země, přes kterou jedem. Tady si vytvořím stejný profil jako minule, nebo teda použiji. No a tady už můžeme vidět to auto. Diskutabilně by mohlo být nejhorší auto Lancia Stratos, která teda statisticky není tak špatná, ovšem to auto je prostě zabugované a tak brutálně smykuje, že se s ním v zásadě nedá jezdit. Možná je to jenom moje chyba, nebo chyba mého ovladače, že se to na tom prostě nějak nedá jet, já nevím. Ale už jsem o tom mluvil určitě v samostatném díle v sérii představování aut, kde jsem tady to auto představoval. A prostě tohle auto je asi jako za mě nejhorší, ovšem statisticky, jakoby objektivně, by mělo být nejslabší toto, Mini Cooper. Když to porovnáme s Felicií, tak tu máme tady, Škoda Felicie. 5-stupňová převodovka, 110 koní, 9 sekund z 0 na 100, 176 maximálka. Když se koukneme na to Mini Coopera, tak vidíme, že má 115 koní, což je o 5 koní víc než ta Felicie, jenže má skoro o sekundu ještě pomalejší z 0 na 100 a má o dost menší maximálku ještě. Což je problém, vy pomalu akcelerujete a ještě jste pomalí, takže ztrácíte úplně všude. Jenom 4-stupňová převodovka a slaboučký motor samozřejmě. Tak je to veterán, taky vidíme tady skupina historické plus B. Já jsem s tímhle autem nikdy moc nehrál, takže nemám ho nějak naježděné, ani nevím, jestli to jako je vůbec nějak zvládnutelné, datelné, tahle ta výzva, kterou jsem si tady vytvořil, no a třeba se nám to povede. Takže nebudeme už dále zdržovat a jdeme rovnou na ten první závod. Nejprve nás tedy čeká Skotsko, což jsou asi mé nejoblíbenější tratě, zvlášť ty první dvě, ty mám velmi rád a jsou poměrně snadné a na nich bychom možná mohli vyhrát. Já si dám výšku podvozku na vysokou, jinak to necháme stejné. Jediný problém těchto tratí je ten, že oni jsou hodně o max speedu. Oni jsou hodně jako otevřené, mají jako dlouhé rovné úseky, kde prostě vás strašně přidá, když máte dobrý max speed a strašně ubere, že ho nemáte dobrý, což ten Mini Cooper s nejhorším max speedem ve hře samozřejmě tady bude strašně tratit. No a uvidíme, jak to s tím půjde odjet, možná, že právě pro tohle auto to vůbec nejlepší tratě nejsou, ale spíš jedny z těch nejhorších. Tak, tady jsem se snažil tak nějak jako co nejvíc říznout, spíš to byla asi nevýhoda. Kolik bude mít na prvním checkpointu ztrátu? Skoro 3 sekundy a jsme 18. To je prostě masakr. Je masakr, kolik s tím autem ztrácíte. Snažil jsem se využít zkratku, bohužel jsem se hodně zpomalil, takže tady budeme tratit na špatné akceleraci teď. No jinak samozřejmě, co můžete na tomhle autě vidět, tak má strašně tenoučká kola. A skutečně se to tak chová, to auto strašně poskakuje, tak se jako naklání zprava doleva. Občas vám to dost znepříjemní, průjezd s nějakými místy. Ale zároveň má dobrý pružiny, dobře to pruží. A to zase je taky někdy příjemné, takže spíš jde o to zvyknout si na ten styl. Je tu samozřejmě takový ten klasický problém, který je v motosportu poměrně běžný, že když máte prostě slabší auto než soupeři, tak se snažíte jít úplně na krev, úplně na hraně, abyste to co nejvíc dohnali, tu ztrátu toho auta, prostě co nejvíc to řezáte a co nejvíc riskujete, abyste to nějak dohnali. No a samozřejmě to vede k nějakému zvýšenému počtu chyb, prostě někde vás to trošku vyhodí, rozsekáte se a podobně.
Takže to je trošku problém. O, tady jsem měl nějaký zásek maličký, tak jsem malem vylítl. No, vidíte, že se držím jak přes ty 3 sekundy. Tady jsou dobře vidět ty pružiny, jak se mi to nerozhodilo, to auto. Možná, že u tohoto auta jsme nemuseli úplně nastavovat ten vysoký podvozek, protože to pruží normálně, akorát se tím zpomalujem, nevím. No, 4,5 sekundy ztráta, zhruba sekundu na checkpoint ztrácíme vůči ostatním, což není zas tak moc. Kdyby za ty ostatní auta hráli živí lidé, tak samozřejmě ztrácíme víc. Všem ti boti tam nemají naježděné úplně nejrychlejší časy. Takže proti tomu nějak jde jet. Tak já musím prostě risknout tady ten skokánek, jinak to nejde. No, to se povedlo skvěle, zase pružiny nás podržely, trošičku jsme stáhli tu ztrátu a jsme třetí na tomhle checkpointu, tak uvidíme, kolikátí to dojedem. Bohužel tady asi budeme zase dále ztrácet, tady to moc jinak nejde. Ale alespoň, že tenhle skokánek se povedl. To je takový nejtěžší úsek této trati, kdy prostě, já to většinou používám, ono má to dost zrychlý, no a s tímhle autem je to určitě must have, protože jakmile to nemáte nebo nepoužijete, tak prostě nemáte šanci konkurovat těm ostatním a velká chyba, najel jsem na vnitřní stranu té zatáčky, kde byla vyvýšenina, což mě zpomalilo. Bohužel byli jsme pod 2 sekundy od prvního, to bychom možná ještě vyhráli, nebo ztráta by byla minimální, ale bohužel tady znova trošku podobná chyba. Moje ty vnitřní strany zatáček jsou dost vyvýšený často a takhle vás to vyhodí. A s tímhle autem je to ještě extrémnější o to, jak prostě jaký vysoký a matý úzký kola. Nakonec 3,5 sekundy ztráty, 5. pozice. Asi dobrý, no, šlo se o něco líp, ale asi bychom stejně nevyhráli. Jdeme na trať 2. Trať, kterou jsem měl asi nejvíckrát. Zároveň je tam taky pár míst, kde lze udělat snadno chybu. Ale opět zase trať, která je hodně o max speedu. Nemyslím si, že tady máme nějakou velkou šanci zvítězit. Jo, tohle auto, že jak je pomaloučké, jak vy možná nemusíte skoro používat brzdy. Já je teda používám tak nějak instinktivně. Takže je používám stejně a nevyužívám této výhody. Ale na druhou stranu, ona je otázka, o kolik je to výhoda. Ostatní použijou brzdy, ale mají tak dobrou akceleraci a max speed, že jsou stejně rychlejší než vy bez brzd, takže... No je to spíš zase, že je to něco takového, co skoro musíte dělat, abyste se vyrovnali těm ostatním. Tak jsme 14. ztráta 2,5 sekundy. Jako vidíte, že se to snažím docela dost jako řezat. Jinak tehle trati je docela dost zkratek. Jeden divák mi posílal video, kde to odehrál s Audi Quattro a projížděl tam různé zkratky, kde by mě ani nenapadlo, že to šlo projet. Vzal tam velmi dobrý čas. Ale já to tady využívat úplně nechci. Jednak nechci úplně podvádět a druhák si ani ty zkratky všechny nepamatuju. Samozřejmě potom možná s tím Mini Cooperem by tady asi šlo vyhrát. Ale já si to chci tak nějak odjezdit, jakž takž poctivě, samozřejmě ano, řežu různě zatáčky a tak. Zaznamenal jsem komentář od jednoho diváka v minulé sérii, myslím, to je Felicie, že jsem tam někde mluvil o tom, že si nechci zvyšovat kontrast a jas v nočních mapách, že bych to považoval za podvod. A on mi tam říká, že je vtipné, že tohle bych za podvod považoval, ale nepovažoval bych za podvod to, že řežu zatáčky. Tak jako já si ty zatáčky snažím řezat poměrně málo, si myslím většinou, někde trošku víc, ale to bych za podvod úplně jako nepovažoval, když je to v rámci pravidel té hry, co mi ta hra dovolí, tak to podvod není, ale asi ani jako zvyšování kontrastu jasů v nočních mapách, taky nemusí být důležitě podvod, to už záleží na každém. Tak tohle je problém, protože tady v té zatáčce to asi jde projet tak, abyste se nespomalili, takhle rozhodně ne, já jsem to nějakou dobu nehrál zase tu hru, takže jsem si to nepamatoval úplně dobře, zatočil jsem moc brzo, takže jsem se zpomalil. Zase navazuje na to problém se špatnou akcelerací tohohle auta. Taková první větší chyba v téhle hře, v tomhle závodě, která nás bude stát tak třeba sekundu dvě navíc. Což není něco, co si tady úplně můžeme dovolit, vzhledem k tomu, že to naše auto ztrácí i bez těch chyb. Já jsem fakt jako zvědavý, kolikátí v tom šampionátu se umístíme. 7 sekund ztráty? Wow. Já si myslím, že ten šampionát asi nevyhrajem, ale jestli bychom mohli dát aspoň třeba top 3, možná uvidíme. A jako ono by to asi šlo vyhrát s tím Mini Cooperem, kdyby prostě to hrál nějaký lepší hráč, nedělal tolik chyb, více na to soustředil, tak proč ne? Ale já těch chyb dělám docela dost. A skutečně tady ty první dvě tratě, jo vlastně je pravda, že v té další mapě, v
té třetí, tak tam používám jednu takovou zkratku. Docela velkou. Ale spíš protože jsem líný to objíždět. Ale jinak jsem chtěl říct, že jestli nevyhrajeme ani tyhle mapy, tak ty další budou úplná tragédie. A ty ztráty jsou prostě moc velký. Teď jsme teda stáhli z 9 na 6 sekund. Tam spíš to byl nějaký zabugovaný ty checkpointy, než že by to bylo jakože real, že jsem zajel tak dobře. Tak uvidíme, kolik dojedem, no. Tady už asi nebude těžký neudělat chybu. Doufám. Že bychom to dali aspoň nějakých 5 sekund ztráty. Ne, naopak 7 sekund ztráty, 12. pozice. No. Tak kolikátí jsme po dvou závodech? To je ve třídě. A to je celkově, jsme 9. se ztrátou 10 sekund. Uf, to je hodně. No, myslím si, že nevyhrajeme celý šampionát s Mini Cooperem. No ale uvidíme. Tady máme teda opravy. Moc poškozeného tady není. Uložíme si tu hru. No, přepíšeme si tady ty škodovky. Ale máme poškozené tři věci, takže jako já jsem měl poměrně fakt čistě. Není nějak extra špatně, ale pár chybiček tam bylo a to auto je prostě pomalé. Nastavení jsem v zásadě nechal. V této mapě určitě chcete vysoký podvozek. No a jdeme na to. Tak jak jsem říkal, v této trati používám jen nějakou zkratečku, ale s tímhle autem nám rozhodně nepomůže. No, s tímhle autem nám pomůže málo co. Ale zase jako říkám si, že s tou Felicií to bylo až moc jednoduché. A jsme v zásadě jako vyhráli skoro všechny ty státy, myslím, že jeden jsem možná nevyhrál. A s tím Mini Cooperem je to zase až moc hard, prostě ten Mini Cooper je až moc špatný. Ztratím 6 sekund na první checkpointu a jenom jsem prostě jel. Tohle je neuvěřitelné. Ale dobře, tak to řízneme tady. Jako možná zkusíme to trošičku víc, jako. Jenže já ty zkratky neznám v té hře, takže já moc zkratek nepoužiju, jenom tady v té trati, vím, že se to dá někde jako trošičku zkrátit. Tady jsem to zkrátil teď dost, jestli mi to hra dovolí, tak nevím. OK, dobrý. Jako možná. Tady se dá jít doleva a zkrátit si to, jenže když to zkrátíte moc, tak ono vás to nasadí, takže já to tady krátím možná zbytečně málo teď. Tady někde je silnice s checkpointem, ten potřebujeme trefit. Nevidím ho, tamhle je. Tak kolik máme? My i s těma zkratkama ztrácíme skoro 7 sekund. to je neuvěřitelné. Ale jsme třetí, tak to je dobrý. Alespoň něco. Ale jak jsem říkal, no s Felicí to bylo až moc snadné a tohle je až moc insane. Přitom jako statisticky mezi těmi auty tam není takový rozdíl vidět. Ale tohle je fakt brutálně pomalý. 10 sekund skoro ztráta, nebo 9, no. Ale jako já mám strašně dobrý pocit z té jízdy, já mám pocit, že jedu téměř bez chyb, protože ono se s tím autem jede poměrně dobře, pěkně to pruží, jak je pomalý, tak se s tím pěkně zatáčí a všechno. No a pak jenom jedu k checkpointu a vidím, že ztrácím o 5 sekund víc než na předchozím checkpointu. Což je trošku problém. Tak tohle bylo těsný, bohužel velký zpomalení. Jako tady je problém s tím, že vy uděláte maličkou chybu s tím Mini Cooperem, fakt maličkou. Vás to stojí 2 sekundy okamžitě, protože se zpomalíte, a než to znovu vyakcelerujete s tou špatnou akcelerací, tak 2 sekundy fuč. Jsme druzí, ztráta 7 sekund, takže ztráta docela velká, ale pozice dobrá. Což jako pozice, oni, je důležitý čas, ne pozice, myslím, pokud se nepletu. Ale samozřejmě, když jsme druzí a máme špatný čas, tak to znamená, že vůči všem ostatním máme docela dobrý čas. Což nás zajímá. Takže když to tady nepokazím, tak možná bychom mohli zajet na druhé pozici s nějakým OK časem. Trošku se mi ta hra trhá, což mě překvapuje, nevím úplně proč. Rozhodně by se to nemělo dít. No, ale to se nedá nic dělat. Tak, 8.82, ale máme sekundu na dalšího, jako my máme sekundu náskok na toho za náma. A ztrácíme, jako tady zkusím tohle. Já to nedělám většinou, protože ono tady je to nebezpečný, že nás to vyhodí. Ale tohle tak má dobrý pružiny, tak jsem se na to věřil a vyšlo to. Tady si myslím, že jsme třeba sekundu dvě nahnali. S ničím jiným bych si na to už netroufl. Jako občas se to povede s jiným autem, ale je to riskantní. Tak kolik? 7 sekund na prvního ztráta, ale 5 sekund na dalšího náskok.
Což je tak nějak to, co jsme chtěli, bych řekl. Dost dobrý. A teď jenom nepokazit tu poslední nejkratší trať. Která mi jde asi nejhůř z té první čtveřice a nemám ji moc rád. Ale na druhou stranu zase s tím autem, které dobře zatáčí, by to mohlo být docela v pohodě, ale ono vlastně tím, že tu hodně zatáček, tak je to hodně o akceleraci. A to auto sice má problém s tím, že má slabý top speed. Jo, tak takhle jsem to fakt hrát nechtěl. Ono má slabý top speed, jenže většinou, když máte auto se špatným top speedem, tak má aspoň dobrou akceleraci, jenže tohle má ještě tragickou tu akceleraci. Takže tady fakt nemáte nic. Tam mi to nějak jako vůbec nezatáčelo to auto, nebo zatáčelo strašně pomalu, takže jsem vypadl. Protože poslední. Ale ne zase taková ztráta na ty před náma, a jako celkově 5 sekund je hodně, ale uvidíme, no, uvidíme. Ale jak jsem říkal, no, mě tahle trať prostě nejde, já dělám chybu za chybou i s lepšíma autama, jenže ty lepší auta to dokážou nějak vykompenzovat. S tím Mini Cooperem uděláte chybu a žádná kompenzace se nekoná. Jak jsem říkal, že to auto docela dobře zatáčí, tak ono nezatáčí dobře, ono zatáčí dobře, jenom kvůli tomu, že je pomalý. Ale ono ve skutečnosti zatáčí docela špatně. Tak kolik ztrácíme? 10 sekund? 13? Tu tak zas tak špatně jsem neměl pocit, že jsem to projel, jako chyby tam byly. No ale ono to je o tom, no. Prostě vy děláte malý chyby a ten Mini Cooper vás to strašně strestá. Půlka mapy pryč, máme 13 sekund ztrátu, takže já jsem sice zajel nádherný předchozí závod, kde jsem si dal 5 sekund vůči celému zbytku pole, kromě Focuse. Ale je mi to úplně k ničemu, protože jsem to pokazil tady. Hold, to se občas stane, bohužel, škoda. Ale tak dojedem to nějak a uvidíme. Já vím, že s tou Felicí jsem taky tady tu trať pokazil, pokud si dobře pamatuju. Mně prostě nejde. Ale jako ona je fakt kraťoučká, není nějak jako těžká, ale já tam vždycky na začátku něco špatně vyberu. 12 sekund, posunuli jsme se na 22. příčku. Uvidíme, co z toho ještě dokážeme vykouzlit. Zbytečná brzda, zpomalení. Tak kolik? 19. příčka, 12 sekund ztráta. Asi ještě dobrý, no. Jako mohlo to být lepší. Je tady otázka, kolik mají ztráty ty ostatní, no. Nic moc. 9. 18 sekund ztráta, uf. Pořadí šampionátu nejsme v top 10. Čekaj, kde jsme? Jo, jsme v top 10, jsme 9. no. To je 12 bodů, jo, tak to jsem myslel, že za 9. místo je míň, tak to je dobrý. Nebo dobrý, dobrý to není, ale... Ztrácíme dost, no. Na to, že to byla stane jednodušší země. Vítěz třídy, to není těžký, když tam nikdo jiný z naší třídy nehraje. No a příště nás čeká MAN. Každopádně je to docela hard, je to těžší, než jsem čekal. A fakt jako nedělal jsem těch chyb za stolik. Jako jsem tam chybu udělal třeba v tom posledním závodě, ale vás ty chyby prostě strašně moc stojí, takže nevím, nemyslím si, že se nám to celý podaří vyhrát. Samozřejmě můžeme trošičku nahnat v Arktidě, kde je to docela jednoduchý, takže tam bychom mohli nahnat nějaký čas a pozice. Jenže to je otázka, my když Arktidu dojedeme první a druhý bude za náma ten, kdo celkový šampionát povede, tak furt jako my na něj nezískáme skoro nic, takže bude to chtít jako trošku zlepšit ty výsledky, končit aspoň do toho 5. místa, 9. místo je moc špatný. Ale uvidíme, no, tak když tak se mi to nepodaří vyhrát, je to spíš taková zkouška a uvidíme, jak to dopadne. Já vám teda moc děkuji za zhlédnutí tohoto prvního dílu, určitě napište do komentářů nějakou zpětnou vazbu, co si o této challenge myslíte, jestli si myslíte, jestli to vůbec jako jde nebo nejde, nebo jestli třeba zkusíte něco podobného, tak případně jak vám se to bude dařit. Jak jsem říkal, myslím si, že lepšímu jestli by to asi mohlo povést. Ale potřebujete je fakt asi v zásadě bez chyby, no, což jako já nejsem úplně schopen. Já vám teda moc děkuju za zhlédnutí, budu moc rád za všechny lajky, komentáře, případně odběry na kanál. No a do příště. Ahoj, ahoj.